Jo, tam nebo neví? Neví? Já myslím, že jo, když otevřel. Mi to ukazoval, ne? Asi 100krát už. Určitě. No, jak to nějak nezdá. Kurva, to nějak malo hoří. Určitě vám pomůžu, taky mám vlastně někde tam. Ale ne, to jsou... Já si neste kuřáci, co? Už to píte všichni, Cože? To jsi zdupal zapalovač, vole! Máš štěstí, že mám ještě jeden, vole. Budu rád, že ti to nejedlo v ruce, vole. No to jo, vole. A nejhorší. Na to spatek a říkal jsem si. No, moc nechybí. Na ten problém nebudu přes žít nepíču. Plyn ještě teč. To jsem si říkal, a tak to odjebal. A dneska přijdu. Ještě, že to ovoce není vlivu naložené. Tak jedem, pojďme. No? Počkej, všichni vyjedná. Hoši, pojďme zpívat, dupejte. Pojďte tam. Počkej. To tam nenes, vole, nebo vypadně už. Hodně se!